Před Vánocemi jsme uveřejnili v naší rubrice O čem se mluví hlasy stlačenice. Stlačenice na nejžádanější obuv kozačky. A co tomu dnes říká oborový ředitel československého obuvnického průmyslu, soudruh Zapletal. Říkám problému kozaček. Pravda je taková, že jsme včas nezachytili poptávku na kozačky, i když zdánlivě čísla mluví v náš prospěch. Kdo má třeba i novou střechu nad hlavou, nemusí ještě mít, kam by tu hlavu složil. Nabízejí mu válendy, které nechce. Žádá-li kompletní moderní sektorový pokoj, může dostat jen nekompletní s čekací lhůtou. Zatím se nemůže vyhovět poptávce asi za 200 milionů korun v maloobchodních cenách. Podívali jsme se do Rousínova, kde se rozšiřuje výroba a staví se jeden z největších závodů na sektorový nábytek v Evropě, který má být dokončen v příštím roce. Ale například letos koncem července bylo na stavbě místo 120 jenom 64 lidí. Není izolační materiál na střechu. Z 22 hal je dokončeno jenom 7. Stavební dokončení kotelny se plánovalo na květen, ale ještě v srpnu se platí penále za zdržení montáže jejího zařízení závodu ČKD Dukla. Je to zkrátka situace stará, známá a typicky naše. Na začátku byli výrobci nábytku rádi, že jim vůbec někdo chce stavět. Stavbaři to vzali, i když mohli vědět, že to v termínu nedokončí. Důležitou surovinou pro náš kartáčnický průmysl jsou přírodní žíně, z nichž však téměř 50% dovážíme ze zahraničí. Je proto nutné zavedení pravidelného postřihu žíní skotu ve všech našich zemědělských podnicích. Jenom v Jihomoravském kraji by takovéto podchycení přineslo 4 tuny vysoce kvalitní suroviny ročně. Proto také zorganizoval podnik Sběrné suroviny Brno pro školení 5 stříhačů, které jsme dnes zastihli při postřihu žíní na farmě v Uřinovicích na Jihlavsku. Ptáme se inženýra rybáře z generálního ředitelství konzerváren na lihovaru. Proč je nedostatek kečupu? Podle našeho názoru vyrábíme a dodáváme dostatečné množství kečupu. Jen pro srovnání oproti roku 78 se zvýšila naše výroba a dodávky 2,5x. V čem je tady problém? V současné době je problém s dostatečným množství výček neboli uzávěru na tuto výrobu. Jednáme s naším hlavním dodavatelem o zvýšení. Zatím máme příslib během roku, že se situace podstatně zlepší. Mezi stále žádané a často chybějící výrobky na pultech našich obchodů patří i tato dřevěná kuchyňská prkénka. Na první pohled jistě maličkost, prostě běžná věc. Ale jak to udělat, aby jich byl dostatek? Konkrétní odpověď na tuto otázku dává tento náš příklad z oblastního podniku služeb ve Staňkově na Domažlicku. Zde se prostě pustili do jejich výroby. Už letos jich dodají 10 000 kusů a jak se ukazuje, jde o výrobu velmi efektivní. Proč v letních měsících dochází u nás k poruchám zásobování nealkoholickými nápoji? Hlavní příčinou je nízká trvanlivost našich limonád, které mají záruční dobu až na malé výjimky do 10 dnů. To nám samozřejmě neumožňuje vytvořit potřebné zásoby v obchodě i ve výrobě, a to ještě před, ale i v průběhu letní rekreační sezony. Jak to vypadá v jiných zemích? Tak například v Maďarské lidové republice nesmí být na trh uvedena limonáda, která má trvanlivost nižší než 3 měsíce. Skutečná trvanlivost maďarských limonád je však vyšší, 0,5 roku až 1 rok. A co tedy vaše ministerstvo udělá pro to, aby se situace zlepšila u nás? Utvořili jsme zvláštní pracovní skupinu z řad pracovníků obchodu i výroby, která má za úkol uvést na trh trvanlivé limonády již v příštím roce a rozšířit je do všech spotřebních oblastí. No, kdybych neměla děti, tak bych tu nikdy nestála, ty 4 hodiny. Stručná výpověď o tom, že momentálně je v Praze velký nedostatek vánočních stromků. Navíc z jediného místa, kde se dnes prodávali, v Otakarově ulici. Tam jsme také požádali o vyjádření náměstkyni ředitele podniku Zelenina Praha, soudružku Tenklovou. Všechno vzniklo chybným odhadem a spožděnou informací, protože další gestoři prodeje, lesní správy, letos stromky buď vůbec neprodávali, anebo jen v omezeném množství. Reagovali jsme včas a to
Teda včas, co je relativně včas. A jak to bude v nejbližších dnech? Po dohodě se řežou další stromky ve všech krajích Čech. To znamená, a kolik jich ještě do Prahy přijde? Chtěla bych říct tedy, že asi 30 tisíc. A kde si je budou moci koupit? Postupně na jednotlivých stanovištích v Praze. Je 22. prosince krátce před polednem. Praha se chystá na Štědrý den. Zastavení první Podolí. Prosím vás pěkně, jak dlouho už tady čekáte? No já teprve od 8 hodin. A od kolika měli prodávat? Asi od 7 hodin, jak to bylo napsané? Od 7 hodin měli prodávat. A není tady, akorát je tady ta váha, jo, tady je voda, no a hromada lidí už odešlo, protože nechtějí čekat dopoledne. Zastavení druhé Nusle. Řekněte mi, od kolika ráno prodáváte? Od sedmi od rána. A ryby jste měli? Ryby jsme měli, ano. A myslíte, že jich máte dost pro celou tuhle frontu? No zatím jich máme dost pro tuhle frontu a odpoledne se ještě jdeme pro další. Zastavení třetí Smíchov. Teď je 12:30 a vy tvrdíte, že jste ještě vůbec od rána neprodali ani rybu? Od rána jsme neprodali vůbec nic, protože bohužel celou dobu tam čekáme a jsme závislí na tom, za jak dlouho nám to naloží. Tam jim to zamrzá, mají s tím taky problémy, takže ta organizace na nás není. No. A ti lidé teď tady čekají od rána? Ty jsou tady od 6 od 7 hodin. Soudruh Sedláček z Klatov se ptá, proč nedostatek zavařovacích sklenic. Odpovědí, myslím, jsou velmi dobře následující čísla. Loni v 81. roce bylo dodáno na trh 15 milionů 427 tisíc sklenic pro víčka Omnia a bylo jich dostatek, dokonce 6,5 milionu těchto sklenic zůstalo neprodáno. Letos bylo na trh dodáno 17 milionů 503 tisíc kusů a stále jich málo. Předvídala se přibližně dvojnásobná úroda. Podle zjištění je letos ovšem 4x vyšší. Dům bytové kultury v Praze 4 jsme navštívili s jedním cílem. Zeptat se lidí, jak jsou spokojeni s tím, co jim je tu nabízeno především v sortimentu nábytku a potom, co tu postrádají. Takže se ptáme, jak jste spokojeni s tím, co vám je tu nabízeno? No tak my jsme zrovna teda nesehnali, co jsme chtěli, no. Co tu postrádáte? No tak konkrétně rohovou lavici, která by se nám hodila do bytu, no. No zatím jako jsem nenašla to, co hledám. A co postrádáte? Sedací soupravu, aby byla roztahovací. No tak dneska jsme náhodou nakoupili, ale taky se někdy stane, že jsou všude cedule, že už je prodáno. Co tu postrádáte? No co tady postrádám? Myslím si, že je tady víc místa, než kolik by bylo třeba k tomu, co se tady prodává. Zkuste sehnat denní tisk na stanici kosmonautů na Jižním městě v Praze. Většinou se vám to v této prodejně PNS nepodaří. Tolik telefonát. A tak jsme to právě dnes zkusili. Já bych se chtěl zeptat, je pondělí, máte dnešní noviny ještě? Ne, dnešní už noviny nemám. Jenom slovenský. K nám už přišla několikrát stížnost, ať už telefonická nebo i písemně, že tady právě ve vašem stánku noviny často nebývají. Teď je 10 hodin a už také nejsou. No, proč? Noviny neustále zvyšuju a pořád to ještě nestačí. A víc prý to nejde zvýšit. Téměř o hodinu později jsme na další stanici metra IP Pavlova. Noviny tady máte, Rudé právo, Práce, Zemědělské noviny, Lidová demokracie. Jak je to možné? Protože si objednám tolik, kolik potřebuju. A dodají vám vždycky to, co chcete? Dodají mi to, co chci. Co by se mělo zlepšit v našem obchodě? No, myslím si, že především ta oblast služeb. Myslím tím nejen teda vztahy mezi prodávajícím a kupujícím, což jsou určitě hlavní a stěžejní problémy, ale myslím si, že to bude i v těch vztazích hlavně teda prodavače ke kupujícím. Takový ten úsměv a taková ta úsměvná pohoda pomůže hrozně moc všem. No, v našem obchodě by se mělo zlepšit to, aby bylo všechno na pultě a ne pod pultem. Aby prostě člověk, na co se ptá, aby to bylo, aby byl obsloužený a ne aby slyšel furt od prodavačů, že to není. Boty. Za celý den na nich ulpí vrstva prachu a abyste nemuseli kvůli špinavým botám domů, mají například v obchodních domech čističe obuvi, které za korunu boty přímo naleští, jenže v máji není automat od konce minulého měsíce v provozu, protože probíjí. Zároveň však není zabezpečen proti dětské zvědavosti. V kotvě oba čističe už více než 3/4 roku neslouží, nejsou náhradní díly, kartáče. Výrobce kovopodnik Nymburk přestal čističe dělat před 11 lety a skončila mu povinnost výroby náhradních dílů.
že by se nenašel nikdo, kdo by nové kartáče vyrobil a uživil tak automaty. Zepředu je to docela obyčejný autobus. Za řidičem však tu nesedí cestující, ale tento speciálně upravený prostor slouží především k přepravě nábytku. Stěhovací vozy totiž u nás už delší dobu postrádáme. Doposud je dovážíme z Jugoslávie a NSR, a to ve značně omezeném množství. A tak dopravní podnik města Mariánské Lázně přišel před 2 lety s myšlenkou přestavovat vyřazené autobusy městské dopravy právě na tolik potřebná stěhovací auta. V současné době jich tady jako jediní u nás vyrábějí ročně 12. Je to určitá pomoc občanům a hlavně značná devizová úspora. Navíc by letos měli tuto přestavbu zahájit na základě zdejší dokumentace také v Českých Budějovicích, Lučenci a Gotwaldově. V Kladně jsme dnes neuspěli. Ani tady v Kamenných Žehrovicích jsme neměli štěstí. A také z Nového Strašecí jsme odešli s nepořízenou. Chtěli jsme totiž koupit takovéhle docela obyčejné březové proutěné koště, protože to je stále ještě ten nejlepší prostředek zametání betonových podlah v dílnách, ve stájích a nakonec i dvorků u rodinných domků a chalup, jenže košťata, jak jsme se přesvědčili, v obchodech chybí. Proto Karel Červenka z Nového Strašecí košťata doma dělá. Stačí mu k tomu březové proutí, které je vlastně v lesních porostech z větší části plevelem. Dnes si pracovníci kladenské jednoty odvezli na 600 košťat. Další budou až po příští zimě, protože teď už má proutí listy. Jak jsme se ale dozvěděli, je Karel Červenka jedním z posledních, který košťata dělá. Znamená to tedy, že už je v obchodech za nějaký čas vůbec neuvidíme? Takový schody do nebe postavit lze snad jen u samého výrobce štaflí. Pardon, správně výrobce dvojramených žebříků. V žádném obchodě totiž tak široký sortiment žebříků nenajdete, pokud tam vůbec nějaké najdete. I přesto, že zde v Dlouhé Vsi na Šumavě v jednom ze závodů Solosušice jich ročně vyrobí pouze pro vnitřní trh přes 50 000 kusů. Ovšem i to je málo. Nedostatek žebříků na trhu se snaží zlepšit i řada dalších provozoven, které ovšem vyrobí pouze pár stovek kusů. O nedostatku vědí i v samotném Solosušice, ale staré, nevyhovující prostory i nedostatek kvalitního dřeva nedovolují zatím výrobu markantně zvýšit. A tak si na takto vystavené štafle před našimi obchody budeme muset ještě chvilku počkat. Je léto, čas dovolených, i když nejhorší parna máme pravděpodobně už za sebou. Stále je počasí příznivé na koupání, ale sehnat plavky to je v těchto dnech problém. Proč? Plavky jsou sezónním artiklem, ve kterém, pokud bychom měli uspokojit spotřebitelskou poptávku, potřebujeme dodávky z výroby minimálně nejpozději do konce dubna. Bohužel však to v tuzemské výrobě není možné a tuzemská výroba dodává plavky v průběhu celého roku. To znamená, plavky, které bychom prodali v této sezóně, dostaneme až třeba ve třetím a čtvrtém kvartále. Dobře, ale plavky, které dostanete na podzim, by měly zbýt na příští léto a přece nejsou. To je druhý problém, protože tuzemská výroba nestačí uspokojit všechny požadavky spotřebitelů. Rávky? Nejsou. Náboje? Taky ne. Brzdy? Momentálně taky ne. No a výplety? Výplety tady taky nejsou. Na náhradní díly pro jízdní kolo Favorit se dnes ptáme v obchodním domě Labe v Ústí nad Labem. Co tedy zájemcům o náhradní díly pro Favorit můžeme nabídnout? No jsou to drobné částky korunový a těch moc taky není. No a kdy je budete muset uspokojit tím zbožím, které nejvíce žádají? No to by zákazník musel chodit pravidelně každý měsíc a ptát se, jestli něco bude. A kdyby dal dohromady jízdní kolo Favorit z náhradních dílů? No tak to by trvalo rok i déle. Už delší dobu nejsou totiž k dostání tenisové míčky. A tak jsme se vydali po jejich stopách. Vy jste přídělová prodejna pro pražské tělovýchovné jednoty. Jak uspokojujete jejich požadavky? No, sporadicky. My dostáváme pouze na turnaje míče, ale na tréninky ne. Čili to znamená tak asi 10 000 míčů na čtvrtletí, které jsou přímo rozdělovány. Ale jejich dodávka se značně opožďuje. Chodí mnohokrát až poslední měsíc toho čtvrtletí. Takže se musí odříkávat někdy i turnaje, jako v letošním roce, se museli odříct v některých jednotách dětské turnaje z důvodu nedostatku míčů. A jak vypadá pultový prodej?
No, ten je úplně beznadějný, protože to chodí tak málo míčku, že když dáme do prdy, tak během 30 minut jsou míčky pryč. Ovšem, nás mrzí na tom jedna věc, a to hrozně, že při letošní Spartakiádě se udělala popularita tenisu. A je spoustu dětí, které by rádi hrály tenis. Jenže my nemáme co nabídnout. Raketu ano, ale míček v žádném případě ne. Jak je to s česnekem? To je v poslední době nejčastější dotaz diváků Aktualit. A tak jsme si zajeli nejdříve sem do pražské Holešovické tržnice. Česnek se v pražské tržnici prodává zhruba 3 týdny. Prodávají ho převážně soukromí pěstitelé ze Slovenska. Kdo má tu trpělivost a vystojí si tu dlouhou frontu, tak ten česnek může dostat. Cena je maximální 45 korun. Můžete nějak nabídku tohoto zboží ovlivnit, aby ho bylo více? Prakticky nemůžeme, můžeme jenom teda požádat soukromé pěstitele, aby všem ostatním sdělili, že teda je o něj zájem, aby pražské tržnici ho šli prodávat. Svůj stálý prodejní pavilon má tady v pražské tržnici také Sempra Praha, která zatím prodala 9 metrických centů, a to pouze sadbového česneku za 45 korun. Za stejnou cenu si tu mohli česnek z dovozu koupit zákazníci i ve stánku Zeleniny Praha. Ta jej nabízela poprvé v pátek a pak také dnes. Česnek z domácí produkce, jehož cena za kilogram je 30 korun, tady v tržnici se ve stáncích státního obchodu dosud neobjevil. Další zastávka patřila tržnici na Pankráci. Tady měli v prodejně zelenina česnek pouze jednou, a to v pátek. Dnes ho tu nenabízeli ani trhovci. 2, maximálně 3 dny a nestalo se, že by opravna výrobního družstva Snaha v Ústí nad Labem na Fučíkově ulici tuhle lhůtu nedodržela. Navíc tu mají v zásobě i řadu nápadů, jak služby zákazníkům ještě vylepšit. Jenže zatím musí svou energii věnovat hlavně tomu, aby stačili to základní. Jedna z příčin, dámské podpatky, nejsou, a když tak, jen v omezeném sortimentu nebo tvaru. Místo 20 potřebných druhů docházejí 3-4 typy. A ještě horší je situace s dříky. Boty tak dostávají podpatky, které se k nim nehodí, nebo se častěji vracejí do opravny. Ústečtí ševci ze Snahy své provizorní řešení našli. Horší je, že u něj zřejmě i zůstanou. Podle posledních informací brněnská Snaha už náhradní podpatky přestane opravnám dodávat úplně. To všechno si ještě nemůžu koupit. Víc jak 2 zubní pasty, víc jak 3 hygienické vložky. Dámský. Kde si to mohu přečíst? My jsme dostali takovou směrnici od ředitele podnikového. A když budete potřebovat, tak vám dám k nahlédnutí. Takhle jsme dnes v Ústí nad Labem nakupovali v obchodech drogérie. Tedy hledali, vybírali, stáli fronty a vyslechli upozornění prodavačů a zboží znovu vraceli do regálu. A tak se vlastně poprvé setkali s některými regulačními opatřeními na našem předvánočním trhu. Kde si můžeme seznam zboží přečíst? U pana vedoucího. A veřejně? Ne, veřejně ne. Jednali dnes prodavačky v obchodech správně? Ano, postoj pracovníků prodejen byl v pořádku, vycházel z plnění opatření, které přijalo předsednictvo vlády ČSR 14. listopadu k omezení prodeje nedostatkových druhů zboží na vnitřním trhu. Pravda je, že se nám do tohoto problému moc nechtělo, ovšem dospěli jsme k názoru, že už se skutečně stal věcí veřejnou. A že ostuda není o věci mluvit, ale ostuda je, že k problému došlo. A především, že stále ještě trvá. Rychleji než řešení nedostatku hygienických potřeb se šíří více či méně vtipné vtipy. Hovoří se o řediteli, který získal náramnou prestiž tím, že pro ženy v závodě sehnal velkou zásilku tohoto zboží. Kolují informace o tom, že lékaři mohou vystavovat pracovní neschopnosti. Je to zdánlivě humorné, ovšem jen zdánlivě. Kalendář se zastavit nedá. Roztrpčení žen je pochopitelné. Proslýchá se, že se problém mimo jiné řeší také pracovními neschopnostmi. Jak je to u vás? Je pravda, že sem ženy přišly s tím, že v některých městech se ta neschopnost píše, ale my jsme to brali všecko jako legraci. A rozhodně to nebyl nikdy důvod pracovní neschopnosti. I když si myslím, že takovéhle základní nedostatky strašně v každé ženě musí život stěžovat. A co tedy ženám můžete poradit? No, radí se určitě velmi těžce. Snad to, co jsem nedávno viděla, že důchodkyně stojí frontu před drogerií, aby svým ženám, které potřebují, tyto hygienické zásoby zajistili. Olšanské papírny závod Litovel jsou jedním z výrobců hygienických vložek u nás. Závod již 4 roky se snaží výrobu rozšířit
a vždy jsme garantovali, že po instalaci linky do jednoho měsíce najdeme na plný výkon. O tom, že závod stroje konečně dostane, musel rozhodnout až naprostý nedostatek hygienických vložek a devizy vynaložené na jejich dovoz. Přesto se na nich díky naší administrativě nebude zřejmě vyrábět dříve než v polovině příštího roku. Máte toaletní papír? Nemám, bohužel už není. A kdy jste měli naposled? Minulý týden ve čtvrtek. Jak dlouho vám vydržel? Jenom dopoledne. Toaletní papír, to je přeci normální teďko. Vy také toaletní papír? Ano, na toaletní papír. Vy také? Ano, no samozřejmě, toaletní papír nikde není. Máte ho dost? No, tady co vidíte v krámě, to je všecko. Jak dlouho počítáte, že vám vydrží? No tak na dopoledne. Z našeho malého průzkumu v ulicích Prahy tedy vyplývá, že toaletního papíru je skutečně značný nedostatek. Čím je způsoben? Tento problém není jen problémem Prahy. Toaletního papíru je opravdu nedostatek a problém je již delšího data. Zhruba 3 až 5 tisíc tun meziročně chybí na uspokojení požadavku obchodu s tím, že tuzemská výroba toho času nemá kapacity, kterými by plně naše požadavky uspokojily. K tomu, aby obchod řešil tuto svízelnou situaci, přistoupil aktivně tím, že v měsíci březnu a dubnu dovezl za devizové prostředky z nesocialistických zemí 1000 tun toaletního papíru v objemu 12 milionů korun. Zkušenost z vašich dopisů o tom, že z obchodní sítě téměř úplně vymizela oblíbená a také cenově dostupná šumivá vína z vinařských závodů ve Starém Plzenci, mám na mysli především Bohemia Sekt a Demi Sekt. Tedy tuto zkušenost jsme si ověřili i v obchodech na Chebsku a Sokolovsku. Také tady jsou k dispozici jenom poměrně drahá vína dovozová. Důvod? Dnes ráno jsem si zavolal do vinařských závodů ve Starém Plzenci. Tam nám řekli, že vína je sice dost, ale nemají ho do čeho plnit. Se stejným problémem jsme se setkali i u dalších nedostatkových nápojů, tentokrát nealkoholických, u léčivých a stolních minerálních vod. Ve františkolázenském závodě západočeských Zřídel jsme měli to štěstí, že jsme viděli v provozu nově pořízenou plnící linku. O štěstí hovořím proto, že i ona se v poslední době z důvodu nedostatku lahví zastavuje. Přitom, aby byl zcela uspokojen trh, musí Zřídla do konce roku naplnit ještě 2 miliony lahví, které momentálně nejsou. V Praze a Středočeském kraji začaly dnes ráno všechny prodejny osobních automobilů brát záznamy na své letošní příděly vozů Škoda Favorit. V naprosté většině případů byl tento nový způsob prodeje v odpoledních hodinách také ukončen. Vozy byly beznadějně rozebrány. V Praze bylo asi nejvíce rušno před Mototechnou na Jarově, kde měli k dispozici nejvíce, tedy 1476 vozů. Budoucí majitelé favoritů dostali v každé prodejně kopii záznamu a byli zapsáni do pořadníku ve zvláštních knihách. Tady na Jarově, a jak jsme se přesvědčili také v obchodním domě Kotva, však nastala zvláštní situace. Skupinka samozvaných podnikavců tu podle slov samotných pracovníků Mototechny, a my jsme se o tom také přesvědčili, založila vlastní pořadník už ve středu dopoledne. A také organizovala až do dnešního rána hlídku u dveří prodejny. Lidé, kteří nebyli zapsáni do tohoto po právní stránce zcela neplatného pořadníku a přišli sem včera večer nebo dnes ráno, už na favorita neměli šanci. Je 19. července 9 hodin ráno. No a jak vidíte, právě začíná pátý ročník libereckých prodejních trhů. I když popravdě řečeno spíš nám dnešní liberecké ráno připomínalo jakousi spotřebitelskou olympiádu. Začala sprintem po otevření brány, pokračovala masovým přespolním během těch, jimž už tisíce lidí, kteří byli před nimi ve sprintu bránili, následovala přetlačovací rozcvička ve dveřích jednotlivých pavilonů a pak klasický nákupní zápas u pultů uvnitř. Myslím si prostě, že právě tady v Liberci je ve zhuštěné podobě nabízen současný obrázek neuspokojivé situace na našem vnitřním trhu. Kdyby totiž těch jenom dnešních více než 30 tisíc lidí přijelo na liberecké prodejní trhy za nějakými specialitami, bylo by to v pořádku, ale většina z nich sem přijela v naději, že tu koupí v podstatě běžné zboží, které ovšem v naší normální obchodní síti chybí. Kádě plné kaprů znamenají nejen, že se blíží Vánoce, ale jsou i symbolem Martinského trhu v Šumperku.
Jeho jinak sváteční atmosféra byla poznamenána velkým počtem kupujících, kteří stáli u stánku dlouhé fronty. Na co vy tady čekáte, když na pultě ještě žádný zboží není? No tak ještě bude, ne? A co myslíte, že to budou mít? Já nevím. Co bude, tak koupím, ne? Takže vy čekáte a nevíte ani na co? No na boráky, ne? Takových odpovědí jsme na Martinském trhu v Šumperku slyšeli hodně. Zboží, které tady nabízíte na pultech pro den, mnohdy chybí. Znamená to, že se ho schováváte ve skladech na podobné akce? No já myslím, že nemáte tak docela pravdu, protože zboží, které my tady nabízíme, jsme v podstatě získali tak nějak u našich dodavatelů navíc a v žádném případě to není na úkor našich prodejen. S tímto názorem by se určitě dalo polemizovat. Proč tedy potom nekonečné fronty na arašídy, ananas, čabajky a další potraviny?